Chudák Adélka, taková přítulná piraňa to byla. A žena, jo, ta jí měla tolik ráda, ta z toho snad dostane infarkt. Díky, hochu, dobrá práce. No ne, to je překvapení. Kde to bylo? U vaší rybičky. U Adélky. K čemu ho chudák nebožka potřebovala? Nevím, možná měla v uších vodu. Takže už slyšíte? Jako ryb? Rád bych se vás teda zeptal na pár věcí. No to víš, že jo, jen se ptej. Proč se svojí ženě vlastně nevzepřete? Viděl jsi ji? Viděl. Tak proč se ptáš? Prej jste svědek únosů Jana Kostřába a jeho sestry Marie. Bohužel jo. Proč bohužel? Protože mi sem furt lezou v oknem, jo, nějaký lidi s dotěrnýma otázkama. Jak jsi se sem vůbec dostal ty? Dveřma přece. Ona tě moje, jak žena pustila. Vidíš, no, zvláštní. Spousta lidí si s ní nerozumí. Naopak, je to velmi milá dáma. No jo, no. Takže přece jenom oknem. Tak smím se už zase ptát. No to víš, že jo. Kdy vůbec došlo k únosu? To je mi otázka. Jak to mám, prosím tě, vědět? Třeba v tu chvíli, já nevím, odbíjeli hodiny nebo tak něco. A víš ty, kluku, že máš pravdu, kluku. Prohodil jsem s hostinským pár slov, jo? Vydal jsem se zase domů a najednou slyším dva výkřiky a přesně v tu chvíli začaly odbíjet hodiny. To je skvělý. A kolik bylo? No jak to mám vědět? Já vzal nohy na ramena a mazal pryč. Tak to vám teda pěkně děkuju. Kde jste byl v době únosu? No přece na místě činu. Teď jste se teda podřekl. Podřekl? Jak to? Prozradil jste se jako malej kluk. Cože? Vyklopil jste mi do očí, že jste byl u únosu. Případ je uzavřen. Musím si dát kafe. Ale hochu zlatá, já jsem přece... Máte právo nevypovídat. Vždyť já jsem přece... Cokoliv řeknete, může být u soudu použito proti vám. Povídám, Dick, já jsem přece svědek. Proto jsem byl na místě činu. Sorry, já zapomněl. Jaký vztah jste měl k hostinskému Janu Kostřábovi? Vztah. On byl prostě na babi a já na pivo. Tak jaký pak vztah? Máte pravdu, to by neklapalo. Mohl byste mi teda popsat, jak ten únosce vypadal? Ne. Počkejte, jak to, že ne? Podívej se, ty kluku ušatá. Já nechci, aby si na mě za to pak někdo doslápnul. I když to tak nevypadá, ale už nejsem žádný mladík. Bez starostí, přes vaši ženu se nedostane. Kde pak? Tohle ti prostě neřeknu. Chcete mařit vyšetřování? To ne. Prostě ti to, hochu, neřeknu, no. Ani kdybych slušně poprosil? Ne. Zatýkám vás. Lapči.
Duše nešťastná, co tě to popadlo? Nedá se nic dělat, nechcete spolupracovat. Myslím, že nemáš šťastný den, hochu. Právě jsem totiž na všechno zapomněl. Počkejte, jak to myslíte, zapomněl? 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 A to si jako už nevzpomenete? Ne. Co jste vůbec tak pozdě v noci chtěl? No, co bych tak asi mohl chtít v hospodě? Sandále. Nebuďte sarkastický. Neexistuje něco, co by vám vrátilo paměť? Ne, no, vlastně jo. Víš, teď když mám to domácí vězení, nesmím si skočit ani na skleničku piva. Dobře, ale s vaší ženou není rozumná řeč. Jí do toho neplé. Stačí, když mi přineseš jen jednu lahvinku. Teď je hospoda zavřená. Povídám jedinou lahvinku. A kde jí mám vzít? Ach, vidíš, už zase cítím, jak mi pomalu selhává paměť. Dobře, už běžím. Rád bych se vás teda zeptal na pár věcí. No to víš, že jo, jen se ptej. Vážně jste na všechno zapomněl? Zapomněl? Jestli si okamžitě nevzpomenete, zavolám vaši ženu. No, jen do toho. Dělal jsem si legraci. Prozatím s Bohem. Pozor, pozor. V Lupanech je otevřeno nové cvičiště. Nepovolaným osobám vstup zakázán. Zvedněte tu závoru na moment, potřebuju projít. Toto je vojenské cvičiště. Civilistům a jiným nepovolaným osobám vstup zakázán. Neptal jsem se, co to je. Nebo vy jste něco zaslech? Já totiž ne, ale mám příkaz, abych to každému řekl. Tak dobrá. Teď už jsem si to vyslech, tak tu závoru zvedněte. To tedy myslím, že nemůžu. Jak to zase? Mám totiž další příkaz splnit zde nařízení v příkazu 1. Pane jo. Máte ještě jiný příkazy? Už jen příkaz číslo 3. Co je to? Když někdo začne utíkat,
Tak mám střílet. Kriste pane. A co když tudy povede maraton? Střílet. Jen tak? Jen tak. Teď konečně chápu, proč je tolik vtipů na vojáky. Dovoluji si upozornit, že mnohem víc jich je na policisty. Skutečně? Teda já jsem v životě žádnej neslyšel. Co třeba tenhle? No nic moc. To znám teda o vojákách lepší. To nechápu. Jestli chcete, tak vám ten vtip vysvětlím. Takže bylo to takhle. Už to chápete? Já vás teď neposlouchal. Mě zarazila ta tma. Tak dobře, ještě jednou. No jo, teď jsem si toho všimnul taky. Co to bylo? Nevím, mě to překvapilo už prvé. Že by mrak... Těžko. Tak už konečně zvedněte tu závoru. Vážně nemůžu, co kdyby mě někdo viděl? Tak zavřete oči. Co je to za nesmysl? No, když vy neuvidíte nikoho, pak zákonitě nikdo neuvidí vás. To je zákon optiky. Vážně? To jsem nevěděl. A kde mám zaručeno, že to funguje? Tak si to vyzkoušejte. Tak co? Viděl vás někdo? Jak to můžu vědět? Měl jsem zavřené oči. No právě. Podívejte, to se mi nějak nezdá. Radši toho necháme. Tak jak to jde? Nic moc. Jak je to s tím střílením a během? Když někdo začne utíkat, tak mám střílet. Nebo tak něco. Jak nebo tak něco? A to už si pořádně nepamatuju. Vím, že tam bylo něco o střílení a o běhu. Cože? Takže vy byste tu klidně odprásk člověka a ani nevíte, jestli je to správně. Rána jsem, rána tam. Jak to myslíte, rána sem, rána tam? Vždyť tu jde o život. Nemějte strach, nic se mi nestane. To se mi snad zdá, takže já tu honím únosce a tenhle si tu klidně řezničí. Od tebe to sedí. Je mi zlé, jdu pryč. Tak jak to jde? Nic moc. Tak už konečně zvedněte tu závoru. Vážně nemůžu, co kdyby mě někdo viděl? Myslíte, že by to hned běžel nahlásit? No to si pište, že mi to běžel nahlásit. Ten by pelášil. Tak vidíte, a co říká příkaz číslo 3? Když někdo začne utíkat, No, vidíte, to mě nenapadlo. Tak dobře, přemluvil jste mě, ale musíte mi slíbit, že to na mě neřeknete. Čestný policejní, že to nikomu neřeknu. Tak jo, a já vám zase dávám čestný vojenský, že tu závoru zvednu. Na co čekáte? Čemu se tlemíte? Že jsme si tak pěkně popovídali. Cože? Popovídali? To zní jako kdybyste tu závoru nechtěl zvednout. No ano, zní to tak. Když jste dal čestný vojenský. A vy zase čestný policejní. No nic, aspoň jsem to zkusil.